Představte si, že jsem udělal zrcadlo 30 metrů dlouhý, 15 metrů vysoký, transparentní, který leží na zemi, na podlaze jevištní. Všecko je prázdný, to je šok. Přijde dirigent a dá auftakt, jo, premiér. A najednou pomalu se začne zdvíhat tato deska. Jo. A zdvíhne se do 45 stupňového úhle a na zemi je namalovaná opona divadelní, stará, barokní, nádherná verdiovská opona. A ta opona se objeví v tom zrcadle vertikálně. Dokonalá. S takovým zaujetím a posedlostí vyprávěl o své práci jeden z nejvýznamnějších světových scénografů, Josef Svoboda. Od jeho narození uplyne 10. května 100 let. Svoboda se do dějin divadla zapsal jako vizionář a inovátor v oblasti světelných technologií. Během svého působení vytvořil scénografie k více než 700 inscenacím na světových i domácích scénách. Na domácí půdě působil hlavně v Národním divadle a Laterně Magice, kterou spolu zakládal. Společně s Alfredem Radokem realizovali představení Expo 58 v Bruselu. Na divadelních a operních inscenacích spolupracoval i s dalšími významnými režiséry té doby, například s Václavem Kašlíkem, Otomarem Krejčou, Miroslavem Macháčkem nebo Evaldem Šormem. Brzy si ho všimli i mimo Československo. Dá se dokonce říct, že Svobody si více vážili v zahraničí než doma. Ocenění a čestné doktoráty sbíral po celém světě. K vytvoření scénografie si ho zvali osobnosti, jako byl Laurence Olivier, Leonard Bernstein nebo Friedrich Dürrenmatt. Dílna tohoto vyučeného tesaře a interiérového designéra připomínala spíš laboratoř, ve které vzniklo hned několik pro divadlo zásadních vynálezů. Svoboda neustále studoval nejen divadlo, ale taky fyziku, optiku, sledoval nejnovější vynálezy, které by mu mohly pomoci uskutečnit scénografii, kterou dnes odborníci vnímají jako postmoderní. Dramatičnost scény se Svoboda snažil vytvářet pouhým světlem. V Laterně Magice spojil světelnou a filmovou projekci s hereckou akcí na scéně. Vytvořil mimo jiné světelnou divadelní oponu. Takzvaná rampa Svoboda se stala samozřejmou součástí velkých divadel doma i v zahraničí. Jeho systém vícezdrojové projekce, zvaný polyekrán, byl zase patentovaný jako způsob obrazového a zvukového předvádění. Svoboda také použil jako první na divadelní scéně laser. V prostoru se objeví v průměru 3 cm bod červený, ale ten je tak intenzivní, že se ho bojíš doslova, protože je to laser, je to takzvaná granulace laseru, kde ten bod žije, on se chvěje, protože ten laser ten vlastně tam někam běží, ale nemá kam, bo co se nemá zarazit, a tak se tam chvěje v tom vzduchu. A to je takový ten první impuls. A ten se začne rozvíjet do takové série, to jsem na to nechal udělat mašinu u Siemense v Erlangenu, která s tou udělá obrovskou férii jako zrození světa. A najednou ten laser začne žít, já začnu rozrušovat vodní hladinu a on začne dělat prostě grafiku nádhernou. Svým působením Svoboda výrazně ovlivnil současnou podobu svého oboru a zároveň předznamenal zrod prudce se rozvíjejícího světelného designu. Mnoho inscenací, na kterých se podílel, překročilo tradičně chápané divadlo směrem k multimediálním uměleckým formám, které jsou aktuální i dnes.